já jsem z Krafy, z Hearthstone sekce Esuby a dneska se spolu podíváme, co nám letos naděle lidíšek pod stromeček. Tyjo, to vypadá, že jsem letos vůbec nezlobil. Tak, tohle je samotná deska, ale kromě toho je v balení ještě spousta dalších věcí. Jsou tady nálepky, potácek, slevový kupon a samozřejmě manuál s CDčkem. A nakonec tady máme ještě spoustu kabelů, jako klasické SATA káblíky, nebo například třeba Slybridge, který slouží pro propojení dvou grafických karet. Samotná deska nabízí připojení procesoru Intel 8. generace Coffee Lake, dále je zde možno použít až 64 GB paměti RAM a pro ty nejnáročnější jsou zde 3 sloty pro grafickou kartu, které se dají propojit pomocí Nvidia Sly anebo AMD Crossfire. Dále tahle deska nabízí skvělé ozvučení Supreme FX. A jak jsme také u všech ROG komponentů zvyklí, disponuje tahle deska osvětlením AuraSync RGB, díky kterému si všechny vaše ROG komponenty lze perfektně barevně sladit. Ještě jsem se tady dočetl, že v asusáckém softwaru, které najdeme na tomhle disku, lze jedním kliknutím nastavit chlazení i taktování, takže maximum z téhle desky dokáže vytěžit opravdu každý. Ale k čemu by mi vlastně byla tahle skvělá základní deska, kdybych neměl pořádnou grafickou kartu? Na to se podíváme v dalším videu.